Strana 25, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte. Co pak máme řešit? Ačko. Číslo 3652 vynásobte nejvyšším sudým dvojciferným číslem. No tak tohle to určitě násobit nebudu z paměti, takže já si napíši to číslo 3652 vynásobte nejvyšším jasný sudým, sudým. Takže to jsou čísla, která mají na konci nulu, dvojku, čtyřku, šestku, osmičku nebo osmičku. Dvojciferným číslem, to jsou dvě číslice, stovka je trojciferné a pod tím je 99 o jedno menší, to je nejvyšší dvojciferné, ale 99. Tam na místě jednotek je devítka, takže to není sudé, to je liché, ale 98. Krát vynásobit 98, no tak tohle bude docela výživný příklad. Podle pravítka a jdeme, jdeme počítat. Tak od jednotek. 8 x 2 rovná se 16, šestku napíšu, jedničku přičtu později. 8 x 5 rovná se 40 plus 1 rovná se 41. Jedničku napíšu, čtyřku přičtu později. 8 x 6, mně se počítá lépe 6 x 8, 48 8 plus 4 rovná se 52. Dvojku napíšu, pětku přičtu později. 8 x 3 nebo 3 x 8, 24, 24 plus 5 rovná se 29, 9 napíšu, dvojku, takhle před to jako další řád a násobím desítkami, takže budu sepisovat sem, pěkně do sloupečku, pod desítky. 9 x 2, 18, 8 napíšu, jedničku přičtu, 9 x 5, to je 45 a 146. 46, a čtyřku potom přečtu. 9x6, jo, 54, 54, a tady ty čtyři je 58, pětku ještě potom budu. 9x3, 27, 27 plus těch 5, 32. Dvojku a trojka, takhle. Tak, to jsme vynásobili jednotkami, desítkami, a teď budeme

3. Takže výsledek tohoto příkladu je 357 896. 350 896. Výborně. No, tak teď jsem si započítal já, tak vy si na chviličku přerušte video, vyberte si, anebo to vemte pěkně po pořádku, jednou si pěkně započítejte a já za chvíli, až si zase pustíte po přerušení video, tak vám ukážu řešení. Tak výborně. Puštěno. Bčko. 4523 vynásobí nejvyšším, ale pozor, lichým dvojciferným číslem, takže jestli jste dobře poslouchali, tak jak já jsem tady uvažoval nad tím sudým, tak lichý ty mají na konci jedničku, trojku, pětku, sedmičku, devítku a když dvojciferný, tak jste násobili krát 99 a váš výsledek byl 447 777. Krásné číslo. Tak teďka C, 8749, vynásobíte nejnižším sudým dvojciferným číslem. Čili jednociferná čísla končí devítkou a potom je 10, ta má na konci nulu. No takže já, když násobím desetí, no tak to nemusím ani psát pod sebe. K tomuhle přičtu nulu, takže by to mělo být 87490. Máte to taky tak? No jasný. Tak a teďka nejnižším lichým číslem, takže zasudím je lichý, takže to jste vynásobili 11 a vyšlo vám to jak? 84 194. Výborně, takže jste se zase procvičili v násobení, písemném násobení, vlastně i pamětném násobení dvojciferným činitelem.